Já jsem Maki a vítám se dalšího Minecraftu s Vendou. Jus. A máme tady krásný další pokračování Venmaki dobrodružství. Jinak už je tady se mnou krásně Venda. A já bych chtěla takhle na začátek, aby jsme dali ty naše, jo vlastně ty máš úplně jiný skin, já si říkám, ty vogo, co to je za postavičku. No, ne. Trošku mi to docvaklo až teď. Já bych strašně chtěla dát ty axoloty do toho jezírka, už jsem ho i upravila, takže se na něj půjdem podívat. Vendo, tak asi první si ho propusty. Já jsem to teda rozšířila do té šířky, takže je to jakoby větší i je. Zároveň jsem tam teda dala víc... Jo, zastav si to, prosím. Jak je to sakra možný, jestli tam takhle... A já to ani nemůžu sebrat. No, nemůžeš, to musíš zničit. Ježiš. Blokama. Tady se strašně blbě pracuje s tou vodou. Já jsem dám teda toho jakoby svýho. Já nevím teďka, který to byl, myslím, že klasický hnědej, ne žlutej, počkej, žlutej nebyl, byl žlutej. Já nevím. Já myslím, že byl hnědej, no to nevadí, tak když tak je žlutej. Nakonec jsem se rozhodla, že sem dávat okolo ty fence nebudu, aby mi jako neutek, nebo aby nám neutek, protože by mi to asi jako, bych to viděla, že je to takový, ne že škaredý, ale prostě takový to, jak kdyby byly prostě utístěný v akvárku, který je ohraničený. Když utečou, tak nevadí, zkusíme si pořídit nový. A jinak dala jsem sem rybičky. Nachytala jsem si to vlastně z toho jezírka nebo z toho našeho tady průplavu. A pak z toho jejich jezírka, tak tady máme nějaký snad jednoho nebo dva kojokapry a pak takhle tyhle ty, nevím co to je za ryby, ale vypadá to hezky. Takže mají, když se to tak vezme, tak mají takovou pochutinku a taková informace, ty naše, co máme doma, tak už tam taky žerou rybičky. Jsme zjistili, takže super, aspoň máme další obživu. Jinak četla jsem komentáře a někdo si tam strašně stěžoval úplně brutálně, že to nejsou axeloti, ale axelotl. Beru to tak, že skloňují, takže jsou to axeloti, protože kdybych to řekla, jako když se to píše v jednotným axelotl, takže axelotli, to zní strašně divně, takže axeloti. Takže komu to vadí, váš problém, budu to říkat dál. No, jinak si myslím, že tady nic nezměnilo. Jo, vlastně jo, trošku jsem tady začala dávat tyhle ty skla, to nevím, jestli tady bylo. A zároveň jsem začala, jo, tady jsem předělala tu podlahu a zároveň jsem tady začala rozšiřovat dál jakoby ten sklad. Chci ho mít asi i takhle jakoby pod tou vodou, ale ještě to musím nějak rozšířit. Trošku tady mám právě problém s tou vodou, ale jako to se nějak povede. Jinak dneska bychom se chtěli teda dostat nějak dolů, takže budu kopat. Takže chvilku mi to prostě zaberem, udělala jsem si hezky už ty žebřík a vypadá to strašně hezky a musím si vzít jídlo. Takže já budu asi kopat a uvidíme, co dole najdeme. No Vendo, už to asi mám. O, super. Já jsem teďko chytal ryby. Jo, fakt.
Super. Já jsem, teďka jste tam asi udělali rychovku, jak jsem to dělala. Jinak mohli jste se všimnout, že jsme se nějak dopracovali i do nějakého se dungeonu. Řekla bych, že to bude ten dungeon, který jsme vlastně proskoumávali vlastně v tom druhém díle nebo třetím. Druhým asi. A jinak můžete se všimnout na té minimapě, jak tam je úplně totálně velký lávový jezero. Asi bych se tam zkusila dnes prokopat. Takže tak trošku mi to zobralo, takže jsem tam musela vlastně dvě patra totálně zásobovat svým kamenem, který vlastně skoro žádný. Jo, mám, dobrý. Tak dobrý. Jednou. Trošku jsem si všimla, jinak. Mendo, můžeš seskočit dolů, je tady voda. OK, padám. Dobrý. Já myslím, že teďko ta makina by dala tu vodu pryč. Ne, já nebudu až tak škaredá. Všimneš si, že tady je brutálně hodně viček, jsou tady nějaký ty podzemní lajny, ale mně se strašně líbí tamhle to jezero. Jo, vidím, směrem, no, je to taky fakt jako velký, no. Cože? No. Silverfishka? Aha. No tak to se mi moc nelíbí, počkej, co je to vůbec za blok, co to je? Počkej, nemám to vykopat doma diamantovým krumpáčem? Ne, nemusíš. Na co? Počka, tady je nějak jako... Prosím. To bude podle mě jenom v těch blokách, jo? Že nic to značit nebude, jo? Doufej. Nic to značit nebude. To by byla až moc velká náhoda. Jakých tu je? No, nevím. Ale tam už je pod náma, já jsem zkoušela právě se kopat až úplně na bedrock, protože mě zajímalo, jestli je tady už jakoby zavedený, jako máte už teďka v Minecraftu, že prostě není to jenom jako 13. úroveň a níž už vlastně jako ne, protože tam je láva, nebo chápeme se, že se tam objevuje láva a dál se vlastně nedostanete, ale tady to tak je. Ale tady má červený ten stone, koukej. Já vím, kdy ten jsem kopala. Je hustý. Super. Ty tady rozkopeš a jako co? Ty díry tam nechám, Maki, jo. Proč seš o tu úroveň níž? Mně to jedno? Ne. Já nechci náhodou, kdyby najednou budeš kopat a najednou vykopeš a poteče na tebe láva. Toho se chci vyvarovat. Dobře. Jinak máš torčky? A jo, mám nějaký 25, jo, no. Jo, v pohodě, mám. Tak ne, to nevím. Ne! Je náš kamarád, to mi něco připomíná. Teďka jsme hráli ten... Dungeons, Minecraft. A počkej, bylo to? Ono to dělá samo, to je past prostě. Právě. Já chci jenom do té čestky. Je to trošku divný. Jo, víte, jak to ochčím? Mně přijde, že to je fakt jenom v tom, že jo? No je. No, co je v čestce? Hele, goldy, diamantové boty, iron, nějaké kosti. Koukni se nahoru. Tea food. Tam něco je. Jo, to je ta past, to už jsme viděli, takovouhle jsme už našli. Okay. Tea food, zajímavý. Melonový sýry, to asi nepotřebujeme. Stringy se možná hodit budou a bucket si vezmu. Ale stále máme za cíl se dostat tam. Tady asi nějak tuhletu cestu já asi jako sem tam budu upravovat. Běž dál. Běž hezky první. Dobře, ale směřujem asi dobře. Tohle nám asi chvilku bude taky trvat, takže se tam zkusíme nějak dokopat a uvidíme, co tam bude. Jezero? Kámo, tady něco, čum, to vypadá jak nějaký portál. Hustý. Tyjo, Já nevím, jak se pak dostaneme zpátky sem. Tady to ucpem. Chápu, beru kopr. Ber kopr, já mám nějaký v česce, nebo prostě to. Pak hlavně tady jsme přišli, dám sem svůj krásný fialový dřevo, víme, že jsme teda přišli odsaď. Doufám, že to teda poznáme. Ale tohle lidi bude podle mě nějaký portál, nebo aspoň to tak vypadá, jo? Že to je prostě takhle kulatý. Tam tím směrem vypadá, že tam je něco fialovýho podle mapky, řekla bych, to je další portál, to tak vypadá. Ne, tamhle je to je ten ametyst. No jasný, ale to je i v tom, jako, že to je kulatý, mně přijde strašně zvláštní, že to je jako do kulata. To právě se spavnuje, v tom se právě spavnuje ten ametyst, víš, že to je takhle kulatý.
Jo, že to není klasická baňka, co se normálně žije většinou, jo. Ale že je tohleto. Ale pojď tady. Jednou půjdeme se na to podívat. Teď jako to obejdem. Tady máš dokonce gold, jestli chceš. A jsi asi v pohodě. A uvidíš to vlastně, tohleto se nově to jako by měl spavnovat právě v Minecraftu, tohleto. To je hustý. Ale nevím, jestli teda nějaký jako je využití toho ametistu zatím. A máme tady i nějaký nový, to? Logi. Dřevo, tady máme něco novýho, jo. To nemám. A neznám. Jasný, no jasný, takováhle baňka, ale víš, že jako tamhle to mi přijde strašně divný, že to je kulatý. To vůbec nevím. Že je to takhle ohraničený a tak. Hele, tak z ametistu si můžeme udělat evidentně asi tady v tomto modpacku nějaký, jak to říct, armor, který se jmenuje ametrin. Ale problém je, že teda nevím, jak to sakra ale udělat, ten ametrin, protože ametrin je cluster. Hele. Jo, koukám na to. Vůbec ne, tak to je zase nějaký jiný orečko, takže z ametistu asi nic moc. Jo, jasný. To nevadí. Ale je to i tak hezký. Jo, to jo. Když počkej, já jim teda ten blok mám strašně ráda. Je to hezký na design a tak. Block of amethyst, když tak můžeme vytvořit, no. To je super, no. Jo, jinak. A máme tady doprčic. A je tady opět nějaký jako dungeon nebo něco takovýho. Tady hned za tímhletím. Jo. To chceš. Hezký všechno ze dřeva a tak. Jinak tamhle to mě strašně zajímá, co to bude. A já se k tomu chci dostat. Tamhle dokonce TNTčko. Jo, čeká, to je ve vozejku. Diamanty! Kde? Ježiša, jo. Ty jsi úplně přešla. K se vykopej. A tohle TNTčko je fakt divný, takže bacha hlavně na něj. Já bych se strašně chtěla dostat k tomuhle tomu, protože mě zajímá, jestli to tam je jenom jakoby jen tak, anebo jestli to má nějaký jako účel. Řekla bych, že to bude mít asi žádný účel, ale chci se k tomu dostat. Očividně to žádný účel nemá, ale vypadá to hezky teda, teďka jsem to zničila. Ty zničila prostředek? Teďka to opravím. Co to za bloky, co je kolem toho? Kalcit a smooth bazal. Tak to teda fakt nevím. Takže nic moc, ale aspoň jsem se k tomu dostala, což byl účel. Teďka asi umřu, ne, tam je voda. Dobrý, trefila jsem se. Jinak ještě takhle na té mapě, tak tamhle je jakoby asi tam je jenom modrý něco důležitýho. Možná bychom se mohli podívat do toho, sem do toho dungeonu. Protože podle mě to bude jiný dungeon, protože jsme celkem daleko od toho našeho. Takže to bude zase něco jiného. Jinak tyhle ty stromečky, tyhle ty pidi stromečky mám strašně ráda. No, a pak si tady... Vozejk s čestkou, ty jsou taky přehlídla, nebo co? Ježiš, tak promiň. Hrozný, nebo přehlížíš věci. Pardon, tak já koukám po tady, jak to říct, no. Ravinách, ale co? Co? Ne, to si tady pak půjdu asi natěžit, abych toho měla víc a tak. Maky, diamanty mám. Ježišmarja, ty nějak utíkáš. Ale diamanty. A ty jsi nějaký, hele, nejseš takový to prase, co hledá ne tu houbu, ale diamanty? Nevím, ale našel jsem další diamanty, mám diamanty. Ježišmarja. Já si teda vezmu lapis, ale další diamanty. Jo, tady to má jede. Bych nečekala, že takhle někdy v životě najdu hodně diamantů, nebo respektive Venda najde diamanty takhle blízko u sebe všechny. Moje diamanty. Ale trošku jsme odbočili z našeho dungeonu. Výletu. Jo, to taky. Počkat, kudy jsme sem vlezli. Vidíš, vím úplný prd, jo tudy. Hlavní je, že máme diamanty. Jo, pojď hezky za mnou a vrátíme se zpátky do toho dřevěného nevím co si. A dostaneme se nějak na ruku. O, kopr, ten máme ale celkem dost. Tady se budeme muset dostat asi směrem nahoru někam, jinak se sem, jako jinak se dál asi nedostaneme. Jinak, Maki, dokonce jsem se teda koukal do questu a tam, když teda prej dojdeme na úroveň bedroku, něco no, no. střílíčko, aha, skeleton, tak prej, že na úrovni bedroku by se měl spavnout nějaký blok, nebo nějaký bloky, který když zničíme, takže se asi něco jako stane, jo, ale těžko říct, no. Jo. Mají to být hodně temný bloky, takový nebo temný, hodně tmavý, a mají se The Stacked Dimension Block, jo. Možná, že bychom se mohli pomalu jistě dostat právě do nějaký jako jiný dimenze, jo, takže těžko říct, no. Jo, tak. Tohle bych řekla, co tady máme.
máme teďka. Mani, ty ho tady máš přímo udělaný i různý jako věci, to vypadá kouzelně. Vypadá to něco jako, když vlastně najdete v Minecraftu doly, tak bych řekla, že to bude něco na ten způsob. No já tady mám pavouky, počkej, já jim musím zničit. Oh, hej kámo, tady nějaká udělaná jako baňka ze stounu. Je, česká a další diamanty. A je taková jako divně podezřelá a jsou tam jiný šutry vevnitř. Aha. Takový podezřelý. Některý taky koukám, jestli tady náhodou není třeba ještě nějaká čestka, ale vypadá to, že ne. A možná ty ani bych se nedívala, kdybychom se nějak prokopali nahoru, tak maně tady si pak můžete udělat, nebo můžeme udělat nějakou jako stanici. V podstatě jako metro. Metro! Teda, ne, že bych chtěla, jo. Ale jako myslím si, že tady by byla ta možnost to udělat. A to chci! Jo, super. Já bych se nejradši chtěla dostat tamhle, ale takový to, jak obejít ty věci a aby nechci pleš, jo. Ale půjdu se tam podívat, já zase tak moc bloků hodně nemám, ale zkusíme to. Zkusíme se tam dostat, myslím si, že by mě nemělo nic jako, jak to říct, sestřelit, nemám to nikdy ráda, ale držím shift, díky bohu, a jdem se tam podívat. Co na tebe bylo, kdybych tě sestřelil, já kdybych se na tebe portnul. Ty volgo, to snad ne, ne. Hej, když se tady prokopu, tak co tam je, já tam nechci líst, protože, jo, tady je takový ten veliký týpek s tím mečem. OK, Maki, tak k tomu nechceme, no. Chceš pěstovat rajčata? Oh, vidím diamanty. Jo, já jsem vyhodila seedy od rajčat. Já vidím další diamanty. Chceme diamanty? Jo. Ale oni jsou fakt jako na blbým místě. Ne, na to kašli. Děkuji. Já si myslím, že ještě najdeme určitě spoustu diamantů. Maki mám jít teda na tu úroveň, kde teda jsou ty bloky, jakoby... Kde je ten jako bedrock, myslíš? No. Jako, můžem to zkusit, ještě se tady koukám, něco mi teďka olízlo nohu, bylo to dost nepříjemný. jsme potřebovali vědět. Jo, to chcete slyšet. Jo, jinak jsou tady maně enchantovaný i zombíci a tak, jo, takže bacha. Jo. Takže bacha, jinak kam jsi šel? Jo, jsi šel se na druhou stranu. Tam random, vidím. Jo, tam je další to, počkej. Další čestka. Jo, vidím, jak jsi spadnul. To je celkem takový jako hustý. Tady jsme byli, ne? Jo, tady začínáme. Ale můžem to zkusit rovnou se prokopat třeba tady, jak jsme vlastně my začali. Tak tady bychom se mohli někde někam prokopat. Protože myslím si, asi zatím nemá smysl chodit dál, jestli chceš zkusit teda ten bedrock. Aha. Takže můžeme si najít nějaký plácek a zkusit to. Ne, neříkám, že bude asi nějaký výsledek, ale zkusit to můžem. Můžem, no dobrá, tak já počkej, tak já to vidím tím, jestli to třeba můžem vzít odsud třeba. Jo, klidně, já ti to tady rozsvítím. Pomalu, ale jestli to tady takhle začnu kopat, přímo jako tím stěnou, aby to bylo právě od té lávy. No jasný, a... já vezmu rovnou i ten gold a najím se. Jasně, kolik to má být teda úroveň? My jsme byli, jsem na já myslím, že to bylo asi 7, ono záleží, že jo, někdy máš bedrock níž, někdy víš. Jasně, teďko jsem na 6C. Stále nic, 5K. Ano. Ty jsi zmizel. Jo? Hele, proč teďka vidím na té minimapě zlatý ryby v lávové jezeře? Já tam nechci. Mám se bát? Ne, běž tam dovnitř. Šup. Zatím to nic nedělá. Zniž blok. Hustý, teďka se mi to seklo. Ne, my jsme tady v té lokaci. V jaký? Vidíš to na té minimapě, tam chci. Jmenuje se to, ta dimenze, Deeper Dark. No, je to nebezpečné. Budou tady hodně příšery, no. Jakože... Vidím to tak, že si... Jo, a jak se dostaneme zpátky? Nevím, já to maximálně napadlo. Jo, overworld, jo, tenhle ten blok. Jo, počkej, tak tady si dáme waypoint, protože ještě jak se to dělá. Tady jako čuměl jsem teď na mapu a ta mapa je obří a jestli tohle bude nějaká jako šílená těžká dimenze. Budeš dávat, jo, díky za torčky. Tohle bude hodně zajímavý, jako... No já chci vidět spíš, co tam jako bude, protože to strašně hezky svítí. No jasně, rozumím. Já už si jako a zase teďko... máme tady něco novýho. Já si jen beru jídlo radši, jo, kdyby náhodou. Co je tohleto za bloky? Nevím. Mám to rozkopat? Počkej.
Vykopem to. Blok, no. To jsem byl já, sorry. Ty vogo. Skulkchute, nevím, co to je. A tady něco zase dalšího. Zajímavý bloky, ale to jsou. To jsou hezký bloky, lidi, tak to z tohohle udělám další místnost. Ši Kriste. Hele, musíš využít ty bloky, když jsou nový. Já bych ti dala tu torčku. Dobrý, musíme se tam teda prokopat, zatím ty tohle vypadá hustě. Maki, už to bude. Už to bude? Už to bude? Počkej, co je tady to? Skulk blok, jo? No to jsem tam už vykopala, jo? Ty mají zase už plný inventář, koukám. Jo. Počkej, mi přijde, že už bychom tady měli být. Jasně, nad nekopej je, nad sebe. Tam je bedrock, já jsem si právě koukal, jak jste. Tak to bude asi níž. Mám to zkusit? No, ale nekopej až tak, jakože prostě by? Tolik pod sebe. Jo, pod náma. Tam je skulk. To je trapa nějaká, jako trapka. Jo, aha. WTF? Slyšíš ty zvuky, že jo? Jo, slyším. Umíš dělat schody? To je fakt divný. Hej, čum, to dá se nějaký jiný blok. Proč se to měnilo do modra? A mě nechávalo, proč tady furt neustále jako nejít to možnost jít jako dolů, jo? No jasný. Ale očividně, ty vagovačku, ty fakt divně kopeš. Sorry, ale už jsme tady. Ok. Takže paráda, já tady jako to udělám třičku jako větší, ať máme jako rozhled. Mhm. Ta dimenze, tyjo. Tam se nějak hejbe. Počkat, ty radši jenom takhle kouknu, tady to vypadá, že v pohodě. Žádný monstra nevidím, ani na mapě nevidím žádný monstra. Jasně. Ježiši, čučte na to, to vypadá divně. Okej. No, ale já bych chtěla asi tuhletu dimenzi proskoumat příště. Myslím si, že budete se mnou souhlasit, protože to vypadá fakt zajímavě. A na té mapě to vypadá taky dost zajímavě. Hle, a uvidíme, třeba tady najdeme něco novýho. I svíčky. Růžový. Tak jo lidi, tohle si necháme hezky na příště, doufám, že vám to vadit nebude, asi jo, ale to je jedno. Takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme, co tady najdeme. Takže no. Tak, mějte se krásně a čus.